Tak Michale, 111 metrů. Tak Honzo, 111 metrů. Ty vole, slušná. Nyní postupujeme dál k jamce. Už nemůžeme. Už nemůžeme. Je to makačka. Ty vole, ale jako... Ty vole, dobře ty. Já na greenu. Mít to rovně, tak jsem taky na greenu. No jasně. Tak a máme ho tady. Byla to rána, řekl bych 100 metrů cca. 111. Přes 100 metrů, jako ten míček, víš, myslím. Tak, je tady. Tak Michale, běž na to. Tak ovšem to byla výborná rána tohle. Trošku jsem využil tý větve. To bylo super, super. No a nyní pokračujeme na ránu Jana Petra, který se první ranou dostal na green. Příjemná situace, to dal? Je to dal? Vyměřuje, ano, čte terén. Takže máme tady jamku, nejobávanější jamku. 169 metrů. Úzká, nechutná, ošklivá jamka. Fakt na hovno. Tak počkej, vezmu kameru, podíváme se tady na plánek. Takže 169 metrů. A v reálu to vypadá nějak takhle. Úzoučky fairway, vlaječka daleko. Pěkná rána. Tak v celku spokojenost. Uvidíme, kvalitní, jak jsem dopad. Od kvalitního hráče. Ano, kvalitní rána od kvalitního hráče. Guess who? Someone really cares. Aha, míček skončil na velice příjemném místě. On míček vyletěl. Je to tam? Já když ho trefím teďko. Nevadí. Jaká je šance, že se pak trefím? Děkuju. Jak jsi se zeptal ještě?
someone will wait eternally.